V Havířově už 5 let funguje služba následné péče, která je určena alkoholikům a gamblerům. Během této doby se vyléčily více než 200 závislých mužů. Pracovníci i absolventi se sešli na malé oslavě, aby si společně zavzpomínali na těžkou zkoušku života. Pan Zdeněk Sečka byl před 5 lety těžký alkoholik, který by určitě špatně dopadl. Jeho poslední záchranou se stala armáda spásy a její služba následné péče. Díky 1,5 roku života v domově pod svahem v Havířově je pan Zdeněk dnes opět šťastný. Jak mi skončila služba následné péče na domečku a šel jsem na tréninkový byt, tak jsem vlastně začal budovat vztah. Mám novou rodinu. Přijali mě i s chlupama, jak se říká. Takže váží si toho, že to piju. Tento muž však není jediný, který se za 5 let trvání služby následné péče vyléčil. Proto armáda spásy pro všechny uspořádala malou oslavu. Celý ten program úspěšně absolvoval 23 klientů. Drtivá většina z nich i nadále abstinuje, bydlí buď v nájemním nebo nějakém svém bydlení. Mnozí z nich pracují. Právě pracovníci domů pod svahem pro ně dokáží udělat daleko více než zdravotníci. Tou systematickou mravenčí práci, kdy jim vytvoří kvalitní sociální zázemí, poskytnou ať už skupinovou nebo individuální psychoterapii, zajistí jim pracovní aktivity, tak to je to, co tito lidé potřebují. Služba následné péče je v České republice ojedinělá. Barbora Kalnerová, televize Polar, Havířov.